Ahoj, jmenuji se Kuba Viktora a dneska bych se s vámi chtěl podívat na tento skvělý větřák od Nitecore. Je to C2TV30, je to fotografický větrák, který je bezdrátový na baterie a moc se na něj těším. Pojďme na to. Tak, rozbalíme si exkluzivní krabičku. Wow. Vypadá spíš jak drahé hodinky. Mrkněte na to. Tak. Zbytek balení je návod a kartička záruky. Samotný větrák je přímo dělaný pro fotografy a kameramany. Jeho hlavní výhodou je, že není problém ho vzít do terénu, a nebo když fotografujete v ateliéru, tak vám nebudou zavazet kabely. Pokud používáte 3 blesky a pak ještě větrák, tak už začínají jít jeden přes druhý, takže určitě kvituji. Jako zdroj energie jsou tady 2 baterie standardu Sony NPF 970. Vzal jsem tady ty větší, ale dají se tam dát samozřejmě i menší a nemusí to být jenom Nitecore, takže pokud jste kameramani a máte baterie třeba do displejů, tak určitě jdou všechny použít. Nacvakneme. Tady je skvělá věc, po nasazení baterií si můžete zkontrolovat, jestli je máte nabité, takže zmáčknete jednu baterii, zmáčknete druhou baterii, vidíme, že obě dvě jsou nabité. Potom je tady možnost celý větrák rozdělat a třeba vyčistit, pokud se vám stane nějaká nehoda v terénu. Je tady celá řada možností, jak ten větrák kamkoliv připnout, takže tady je horní, bych řekl, lišta a ze spodu je taky ještě jeden. Samotné tlačítko pro zapnutí, to funguje tak, že zmáčknete krátce, potom dlouze a větráček se zapne na minimální výkon a pouhým pootáčením si nastavujete velmi jemně intenzitu toho vzduchu. I když se to možná jako na první pohled nezdá, tak vzhledem k tomu, jaký je tam výkon, tak není až tak hlučný. Co se mi líbí, tak vlastně ty baterie jsou dole, takže ta stabilita je opravdu velmi, velmi dobrá. Ta bezpečnostní pojistka, aby vám ten ventilátor nezapínali děti, je super. Krátce, dlouze, počkáte, až najedou diody a ventilátor se zapne a potom už jenom korigujete. Vypínáte úplně stejně. Baterie vyjmete a dobijete. Jinak tyto baterky máme na e-shopu taky. Dělají se ve 2 velikostech. Jedna velikost je 7800 mAh, druhá velikost je 5200 mAh. A ještě bych se vrátil i k našim bateriím do Sony Alpha kamer, které máme taky stále skladem. Mají LED indikaci nabití, což je perfektní, když přijedete z natáčení, tak prostě zkontrolujete 7 baterek, jestli jsou nabité. A mají USB-C nabíjení bez nutnosti používat nabíječku. Nitecore udělal variantu, kde je větší kapacita, ale není tam právě tady ta indikace. Já vám mnohokrát děkuju, kdyby vás cokoliv zajímalo, určitě neváhejte a napište nebo zavolejte. Na všechno rádi odpovíme nebo najdeme odpovědi. Pokud by vás zaujal tento větráček, tak ho máme jeden vlastně testovací, takže není problém se na cokoliv zeptat nebo nafotit, natočit, ukázat přímo na požádání. A pokud by vás zajímalo, co se u nás na e-shopu děje, určitě si lajkněte nitecorefoto.cz. Jsme na Instagramu, Facebooku i YouTube. Na YouTube jsme zatím nitecore.cz, ale určitě založíme i druhý profil. Děkuju, mějte se hezky, nashledanou.